Osno 87 do ostravské areny vbíhá smečka pěti hladových vlků z týmu Mažoretky TSI Ray Borek. Pětice děvčat z Borku se svou dvouhulkou miniformací má za sebou své finálové klání. Tak já myslím, že velmi úspěšně holky nejedou na kvantitu, ale na kvalitu, takže nám předvedli moc pěkný výkon, žádné hulky nikde nelovily, když to tak řeknu lidově. Byla to hezky členitá choreografie, viděli jsme tam nějakou práci podskupin, i v pěti, samozřejmě dá se tomu říkat podskupiny, a i tanečně se tam dělo spoustu věcí, takže se mi to líbilo.